open data. Půjčil jsem si definici z Wikipedie a vyškrtnul jsem si z ní jednu pro mě nezajímavou část, protože moje přednáška bude o bezpečnosti a o tom, jak se poměrně jednoduše může stát, že se z vašich dat stanou data víc open, než jste původně chtěli. Já jsem Láďa Svíťa z Lintu a moje přednáška se bude zabývat přístupnýma Git repozitářema. Protože jsem tady poprvé, tak mi dovolte jenom rychle říct pár detailů o tom, odkud jsem a co jsem. Tak Lint je marketingová společnost, která je ale specifická tím, že je založena na práci s datama. Takže naše běžná denní rutina je o tom prostě získávat data z webu a nějakým způsobem procesovat. S tím, že to už je jen kousek od toho, že když už ty výzkumy děláme kvůli marketingu, tak proč bychom nemohli oskenovat nějaký třeba bezpečnostní problémy. Co s tím mám společného já? Já jsem původně PHP vývojář, ale přicházím sem z dob, kdy ještě bylo úplně normální, že když jste si koupili knižku o PHPčku, tak vás naučila, jak dělat spousty bezpečnostních chyb. Vám to i přiblížím, tady to je učebnice, který jsem se učil, takže tam jsem se krásně naučil, jak dělat SQL injectiony, jak dělat open redirecty, dneska se zasmějeme už IMD5 a samozřejmě celá plejáda cross-site scriptingu. Takže s těma znalostmi jsem začal dělat weby, tak si můžete asi představit, jak ty moje aplikace krásně jako vypadaly, ale v té době to bylo normální. Naštěstí jsem za těch pár let trošku prozřel, začal jsem se toho víc všímat a pak jsem si taky řekl, když ty chyby dělám já, tak pravděpodobně je budou dělat i ostatní a začal jsem se tím víc zabývat a začal jsem dělat různý výzkumy a skeny. Tady pak na pozdějiš máte pár jako třeba mojich zajímavějších článků, kde jsem skenoval různý věci nebo prozkoumával různý technický problémy a tak. Tak, to bylo tak představení všechno. Teď o té přednášce. Co je problém s tím otevřeným Git repozitářem? Co pod tím myslím? Jde o to, že když jakoby pustíte svou aplikaci na web, tak máte nějaký deployment proces a když ten deployment proces tam nechá složku .git, která není k ní žádným způsobem omezený přístup, tak kdokoliv ten git může z toho stáhnout a rekonstruovat ohromnou část vašich původních zdrojových kódů. Problém tohle problému je to, že se to často přehlídne, protože když přistoupíte na tu adresu lomeno.git, tak dostanete 403, ale ta 403 přístup zamítnut není proto, že by tam byl ten přístup reálně zamítnutý, ale protože v té složce není žádný index.html nebo index.php, aby ten web server mohl jako vykreslit nějaký obsah, že vrátí 403. Když ale zkusíte přístup přímo na nějaký známý soubory z toho repozitáře, tak je většinou z toho dostanete. O tom celém problému tak jsem napsal poměrně obsáhlý článek, pak se ho můžete přečíst. A teďka teda co se děje, když tu 403 to nevrátí a vrátí to rovnou výpis těch adresářů a těch souborů, tak jako tím jste to tomu útočníkovi strašným způsobem ulehčili. A těch problémů tam pravděpodobně můžete mít víc. Když třeba otevřete ten index, soubor, co byl v tom repozitáři, tak ten vlastně poskytuje prakticky celou strukturu, vám ukáže strukturu té vaší aplikace. A můžete z toho jednoduše vyčíst, jaký tam jsou soubory, z toho můžete zjistit, jestli tam jsou nějaké třeba endpointy, můžete zjistit, jaký tam jsou použitý knihovny. Když vás nebaví číst tady tenhle binární výpis a hledat tam nějaký řetězce, tak samozřejmě existují parsery, který vám z toho udělají krásný čitelný výstup. Další zajímavý soubor v tom repozitáři tak je ten logs head. Já to trošku zvětším. A tam je strašně důležitá věc, že tam je e-mail většinou, e-mail toho, kdo ten commit udělal. Tady to se dá využít k tomu, že rovnou můžete kontaktovat ty vývojáře a to bylo pro mě strašně důležitý, protože jsem tohle z ty soubory vypársoval a snažil jsem se všechny oslovit. Tak, fakt je, že by v tom repozitáři neměly být žádný citlivý data. Souhlasí s tím někdo, že to tak je? Mělo by. Tak, jaká je skutečnost? Tak, ve skutečnosti v těch repozitářích hodně často najdeme hesla k databázím, různý API klíče ke službám, nebo k rozesílání e-mailů. Takhle to vypadá, tady z toho výzkumu jsem pár jako náhodně stažených souborů, takže samozřejmě SMTP, máme tady databáze, tady rovnou přímo Gmail, prostě opravdu těch dat, i když si myslíte, když vy víte, že by tam neměli být, tak to, že to víte vy, tak to neznamená, že to nedělají ostatní a opravdu tam těch dat je hodně. Další zajímavé věci, které tam můžete najít, tak jsou různé zálohy, třeba v repozitáři jsou zálohy, je to tak?
různý dočasný soubor, že si prostě svůj config přejmenujete config php na config php.old a zapomenete to smazat a dáte to do repozitáře a on je pak čitelný. Hodně často jsou tam dumpy databází a různý třeba inicializační databáze, když prostě ten web deployujete, tak aby tam byly nějaký data a je tam většinou úvodní admin uživatel, kterým by se pak hned samozřejmě mělo změnit heslo, ale jo, to dělá. Tak, najdete tam různý pak obslužný skripty, ty jsou proto, že třeba chcete nějaký dělat exporty produktů pro nějaký feed nebo něco takového, většinou to jsou nějaký strašelový skripty. A taky často tam najdete třeba konfiguraci vašeho IDE prostředí, což je třeba příklad složky.idea z produktu JetBrains. Jak to se vypadá? Tak to vypadá takhle, tady zrovna je nějaký syncátor databáze, exportér produktů, tady takhle vypadá třeba ta idea. Ve starších verzích, když jste si v tom prostředí nastavili, že chcete dělat deploy přímo na FTPko nebo SFTPko, tak vlastně v tom konfigu v web server XML tak krásně byly hesla a cesty a všechno. Nový verze už to nedělají, ale pořád platí to, že prostě ty starší repozitáře nikdo neudržuje a najdete to tam. Tak, tady tahle nudlička, tak je jenom takový krátký výpis toho, jak vlastně, jak jsem se bavil o tom, že něco zkoušíte, tak přejmenujete .php na něco jiného, tak jenom tady wp-config z WordPressu, tak s jakýma názvama v repozitáři se setkávám, což samozřejmě je problém v tom, že když na ten soubor pak přistoupíte napřímo, tak ten web server, ten PHP procesor, proto nemá koncovku PHP, tak vám to naservíruje, máte tam hesla, máte tam klíče, všechno, jo? Tak. Další zajímavá věc, tak jsou endpointy. Ty jsou jakoby zajímavý tím, že těší v tom, že abyste z nich něco získali, tak musíte udělat ještě nějaký krok navíc. Nejčastěji jsou to různý file manažery. Když máte někde hluboko stránku v administraci s file manažerem, kdo ví její URL, tak prostě nedáme tam žádnou autentifikaci, že jo? Takže bohužel najdete spousty file manažerů v těch repozitářích, získáte URL a zjistíte, že tam třeba není autentifikace, vy na ten web můžete nahrávat, co chcete. Pak tam jsou často rozesílače různých e-mailů nebo skrytý APIčka. Hodně často tam najdete třeba oblíbený adminér, který samozřejmě zase není aktualizovaný, takže tam je třeba starší verze 4.2.3, myslím, a nižší, kde vlastně byl problém v tom, že když to tam člověk dal jako ten plný balík, který měl třeba pracovat s SQLite, tak tam můžete nahrát vlastní soubory a když do té databáze dáte PHPčkový kód, tak se pak vykoná. Takže tím získáte krásně celý přístup k tomu webu. A pak samozřejmě můžete sledovat, jakoby, co v tom repozitáři je za knihovny a případně si stáhnout ty soubory a hledat v nich chyby. Tady konkrétně se ten obrázek pod tím, tak to jsem zase, protože já rád dotahu věci do konce, tak když jsem teda už našel ten git a našel jsem tam třeba ten file manager, tak jsem se na něj podíval, zkusil jsem trošku změnit parametry, no a vyjeli na mě na jednom webu tady stovky, možná tisíce zdravotních dokumentací lidí. Což jsem si jako v tenhle moment jsem si řekl, sakra, jako to je docela problém, jo. Protože to nebude jediný web, který jako takovouhle věc jako má. Takže proto jsem se rozhodl, že z toho původního menšího skenu, který jsem dělal pro Českou republiku, to rozšířím a zkusím oskenovat celý svět. Jak to může být těžký, jako když se mi povedlo oskenovat republiku, tak celý svět, co to je. No, je to těžký docela dost. Jenom ještě teďka vsuvka, jakoby nepřišel jsem na nic novýho. Jo? Tenhle jsem problém s těma otevřenýma repozitářema tak je poměrně známá věc. V roce 2015 už vlastně byl podobný průzkum, který zkoumal Alexu Top Milion. A víceméně ten problém s repozitářema je starší ještě mnohem víc. Už v roce 2009 tak se vlastně řešil ten samý problém s SVNkem. Jo? Když ho necháte otevřený, takže je to taková záležitost už prostě stará prakticky 10 let. A pořád se s ní setkáváme na internetu. Tak, jdem na ten scan. Takže kde vzít ty cíle? Můžete na to přistoupit několika způsobama. Jeden je, že zkusíte prostě jednoduše oskenovat celý IP rozsah, což je problém v tom, že těch adres je docela hodně. Je jich, když vyhodíte ty různý rezervovaný, tak nějaký skoro 4 miliardy. Většinou ty weby tak běží na nějakých sdílených hostinzích nebo sdílených serverech, kde prostě po tou jednou IP adresou vám naslouchá stovky, třeba tisíce webů, takže jich nenajdete tolik. No a samozřejmě spousty bezpečnostních společností, tak na těch IP adresách, který by nikdo nikdy neměl znát, tak má nějaký honeypoty, že když na ně přijde nějaký trafik, tak ho hned zaříznou, hodí ho na blacklisty, protože na to nikdo nikdy neměl přistupovat. Reálnější scan, jako získáte, když budete proskoumávat domény.
samotné domény, které na těch serverech běží. Teď je akorát problém, jakoby, kde vzít ten seznam domén. Například u bratrů Slováků, tak je to poměrně jednoduchý, protože SKNIC, tak jakoby všechny SK domény má veřejně přístupný, takže se můžete stáhnout a skenovat. U CZNICu je to složitější, protože ten seznam nikde veřejný není. Naštěstí Michal Špaček tak se snaží to dávat hromady, takže má repozitář, kde ty, který najde, tak tam dává. Já jsem velikánský kontributor tohle repozitáře, takže i ty domény, které jsem skenoval český, tak teď už najdete v jeho repozitáři. Tak, a to je teda pro SK nebo CZ. Ale když chcete rozkenovat ten globál, tak jak na to jít? Tak jedna věc, nejčastěji to se používá, tak je Alexa Top Million. To je milion jakoby nejlepších stránek na světě, dá se říct seznam. Ale to je dobrý, to je pořád málo. Milion je strašně málo, ale hodí se to pro různý třeba statistický výzkumy. Jak jsem tady měl, že dřív se dělal ten scan, tak jako to zase bylo na tom 1 milion, takže to bylo především pro statistický účely. Ale říkám, já jsem to chtěl dotáhnout zase do toho věci do konce rád, takže jsem chtěl udělat mnohem větší průzkum a dotáhnout to tak až k tomu oslovení, což ještě nikdo neudělal. Myslím si, že to byla jakoby poměrně unikátní věc na tom mém výzkumu. Takže Alexa dobrá pro statistiku, ale potřebujeme jich víc. Moc rád mám projekt Open Data od firmy Rapid 7, kde vlastně oni mají několik jakoby velkých bundlů dat, kde mají prostě logy, když procházeli internet, jaký IP adresy naslouchají na HTTP, mají tam výborný log vlastně DNS dotazů, kde najdete prostě domény, které nikdy nebyly nikde publikovaný. Já to moc rád využívám. Další věc, kterou můžete využít, tak je Certificate Transparency log, kde vlastně každá doména, která má HTTPS, tak je tam uvedená, jinak jí Google nebude důvěřovat. Dá se to parsovat, jsou na to různý nástroje, dokonce tady je takový pěkný článek, pak jakoby jak na to jít, kdybyste to chtěli dělat. Případně já, když do toho koukám, tak používám vlastně webcdt.sh, kde oni mají vlastně veřejně přístupnou Postgre databázi se všema těma logama, můžete tam dělat dotazy. Je to prostě nejde úplně stabilní občas, ale někdy to dlouho trvá, ale najde tam dost informací. Census.io, taky další jakoby agregátor všemožných jakoby skenů a různých výzkumných cílů, které můžete využít. Tak, já pro ten svůj výzkum, tak jak jsem říkal, jak jsem použil, ten hlavní můj zdroj byl ten Rapid 7, s tím, že jsem do toho přihodil nějaký svoje ještě vlastní data. Je to víceméně ten práce s tím jednoduchá, stáhnete soubor, to je jednoduchý 150 GB JSON, který si rozpársujete, je v tom aktuálně tak zhruba 1,5 miliardy různých záznamů. A skenovat 1,5 miliardy různých webů a tak je docela hodně. Takže to by trvalo strašlivě dlouho. Proto je potřeba na takovým datama udělat nějakou redukci. Takže při tom parsování tak jsem si řekl, tak já teda budu koukat jenom na Ačkový a CNAME záznamy nejdřív. Toho bylo pořádně před těch subdomény prostě ohromné množství. A tak jsem si řekl, dobře, tak asi zajímají mě takoby ty hlavní weby, takže půjdu jenom po těch doménách druhého řádu. Tím se to zjednodušilo, pak jsem si řekl, co kdybych udělal teda jenom subset nějakých domén. To se ukázalo jako neúplně dobrý, to vám ukážu proč jakoby na dalším slajdu. No, jde o to, že prostě těch kom je tak strašně moc, že když tam dáte kom, tak už je jedno, že tam přidáte nějaký další. Ale bylo fajn z toho vyloučit zadarmo domény. To je několik prostě tady těchhle z těch 5 koncovek, kde si můžete každý zadarmo si tam registrovat doménu. Na těchhle z těch webech většinou neběží nic moc hodnotného, většinou je to nějaká statická stránka nebo nějaký jenom redirect na něco úplně jiného. Tak, pak jsem z toho vyloučil strojový jména, to jsou prostě takový, že to vypadalo jako IP adresa, bylo prostě v tom názvu, vypadalo to jako IP adresa, to byly různý stroje, automatický prostě z AWS a takovýhle věci. A co jsem přišel až po tom skenu, co by bylo dobrý, jak ještě to dobře redukovat, tak kdybych prozkoumal vlastně, jestli ty domény mají MX záznam, tak mi to na vzorku, co jsem pak zkoušel, ukázal, dalo fakt dobrý výsledky, protože když ten web fakt jakoby funguje, to seriózní web, tak pravděpodobně má nějaký mailing, umí posílat maily, takže když si tady tohle to proženete a vyzkoušíte, no, vyfiltrujete jenom ty, který mají MX, tak získáte poměrně pěkný vzorek funkčních adres. Tak.
K tomu Rapid 7 Open Data, tak tady je takový jenom výpis, jak vlastně ten, když ten soubor stáhnete, vyfiltrujete z toho ty druhý řády, tak jak to vypadá. Jo? Takže tady je skoro 150 milionů komdomén. A to je prostě pořád víc než druhý v pořadí net a tak. To je prostě nejrozšířenější jsou ty generický. Tady pak jako hodně rozšířený jsou ty zdarma, to jsou ty fialový. A pak si třeba můžete docela všimnout, že CZ-ko je v tom prvních 30, je to vlastně 11, jestli dobře počítám, 11 nejrozšířenější státní, nebo jak se jim říká, doména. Národní, to je ono, díky. Národní doména, což bylo docela pěkný zjištění. Tak, po té redukci, co jsem provedl z těch 1,5 miliardy záznamů, tak mi vylezlo potenciálních 230 milionů domén na skenování. To jsem si říkal, to už je docela jakoby rozumný číslo, do toho půjdu. Tak jsem se pustil do skenu 230 milionů webů. Jak to probíhalo? No nejdřív jsem víceméně potřeboval zjistit, jak to vlastně budu dělat. Já hodně dělám v Pythonu, takže jsem šel postup takovým vývojem, že jsem zkoušel tam knihovnu request, ta úplně jako nebyla na to rychlá, tak jsem se musel naučit async.io, tak jsem vlastně na produkci dělal testování, jakoby jakou technologii použít. Zkoušel jsem prostě, než mi to prostě fungovalo dostatečně rychle a stabilně, a výsledek byl, že ten Python a async.io s IO, HTTP, HTTP modulem, tak prostě fungují úplně nejlíp. Ten celý sken těch 230 milionů domén trval 4 týdny a maximum strojů, který jsem na to použil, tak bylo v té špičce, tak bylo 18 menších VPSek a 4 fyzické stroje. V téhle konfiguraci jsem jel prostě ty 4 týdny, v tomhle maximu to byla zhruba půlka, celý mi to stálo $300 a během toho skenu tak mi přišlo nějakých přes stovku stížností od různých institucí, že jim skenuju síť, což se samozřejmě příliš se to nelíbilo jakoby těm poskytovatelům, kde ty VPSka byly, ale někteří měli pochopení pro to a vždycky jsem na tom se napsal, že to je v pořádku, že to je pořád ten samý sken, takže... Takže to nakonec proběhlo. Tak, tady je pak je příklad jenom jedné ukázky, jako co vám pak chodí tady od nějakých Korejců. Zkoušel jsem se s nima domluvit, jestli prostě, aby mi dali třeba seznam IP adres, který nemám skenovat, vůbec neodpovídali, takže nevím. Každopádně musíte s tím počítat, že něco takové děláte, že na vás budou chodit stížnosti. Tak. Přesně to, jo, a to je fakt, to je docela dobrý, jakoby na tom je pozitivní to, že vlastně ten můj sken, tak vlastně ukázal, že mi tam je nějaký pravidlo, který ví, co dělám. Takže jakoby, že to není úplně ojedinělá věc a o tom útoku nebo o té problematice se asi jakoby ví, jo, když tam mají přímo na to pravidlo, přímo na ten můj jakoby test. Takže to není úplně neznámý. Tak, výstupem jakoby toho skenu, tak bylo skoro 400 000 webů, kde ten git repozitář byl přístupný. Což je docela hodně, bych řekl. Tak, co pak? Pak jsem teda, když jsem tady měl ten velikánský seznam těch 400 000 webů, tak jsem začal parsovat ten Logshead, kde jsem získával e-maily na ty vývojáře. Bohužel zhruba 30% z nich tak nemělo v tom logu nic, co vypadá jako validní e-mail. To znamená, že tam bylo zavináč local nebo zavináč něco prostě v závorkách nebo tak. Ale 70% z nich mi prozradilo nějaký e-maily, což ještě neznamená, že to šlo doručit. Ale vylezlo mi z toho docela hodně mailů. Možná si řeknete, security.txt. Měli bychom mít na webu security.txt, kde ten, kdo najde chybu, má jednoduchou možnost, jak někoho kontaktovat. Takhle vypadá u nás, tak by měl vypadat. Tady pak je specifikace toho. Bohužel z těch 400 000 webů, to bylo jenom na 8 z nich, a jeden z těch 8, tak ten security.txt vypadal takhle. No, takže security.txt jako nebyla správná volba. Tak, pustil jsem se do oslovování. Vylezlo mi z těch skenů 100 000, zhruba 100 000 unikátních e-mailů. Je to potom, co jsem provedl nějakou agregaci, protože tam byli vývojáři, kteří byli prostě uvedeni u víc repozitářů. Maximum bylo dva z nich, byly skoro u 5 000 repozitářů uvedení. Takže měli 5 000 webů, kde sdíleli své zdrojáky. Nemohli to být vývojáři třeba toho WordPressu? Ne. Byl to nějaký čínský.
No, tak nějaký čínský redakční systém, který někdo vzal, zkomponoval a nasadil. Je to možný, je to možný. A nebo to byl čínský admin, kterého ještě nikdo nezná. Teď už jo. Tak. Pak jsem teda hned začal řešit problém, jak vlastně těch 100 000 e-mailů poslat. Protože v tomhle tom vzorku, tak když pořád, když jakoby, to jsou jakoby e-maily, které vypadají validně, tak pouze, jakoby, nevím, byl tam bounce rate jakoby neexistující e-mailů 10 až 30%, což se zase strašně nelíbí jakoby různým poskytovatelům nějakých mailingových služeb, aby to doručili. Takže mi zablokovali pár účtů, ale tam jsem zvolil postup takový, že jsem jakoby ty e-maily rozdělil několika kategorií, jo, že jsem si dal, že to byly Gmaily, jo, třeba vzal jsem si jenom Gmaily a ty jsem poslal pak přes ty poskytovatele mailingových služeb, protože tam je velká šance, ten bounce rate bude minimální. Pak když to byla doména prostě dev.abcdxyz, tak jako tam ta šance, že to opravdu dojde, jak je malá, tak to jsem pak posílal z vlastního SMTP serveru, který jsem se snažil nakonfigurovat podle těch nejlepších pravidel, co jde. Takže dkim a aby to umělo TLS, když to ta protistrana vyžádá a tak. Tak, tady je ten e-mail zhruba, který jsem posílal. Mám tam pár věcí, které se mi v něm povedly a trochu nepovedly. První věc, která se nepovedla, tak byla, že jsem tam dal, jakoby to byl automatický e-mail samozřejmě, takže jsem se nepáral, sníval jsem, že ten problém, že se můžu vyzkoušet na /git/log.head, což spousty těch příjemců nepochopilo, že se jedná o ten web, kterým hlásím, takže jakoby myslel, že to je někde prostě na GitHubu nebo něco takového, ale že tomu nevěnovali tolik pozornosti. To je pro příště vím, že tam rovnou dám odkaz, aby se na to mohli kliknout, aby jim vyjel ten jejich vlastní web. Co se mi povedlo, tak bylo, že jsem se rovnou omluvil o false positive, protože ty jsem věděl, že tam nastanou, když to bude prostě repozitář, který má svůj, který je jenom klon prostě z GitHubu nebo něco takového, tak protože zkoumat to v těch 400 milionech webů, tak je poměrně asi strojově náročný, takže jsem se rovnou omluvil, že to bude false positive, takže díky tomu mi nepřišlo tolik stížností. Další drobný problémek bylo, že jsem, jakoby, já jsem na tu jako speciální landing page, kde to bylo všechno jako popsané, jak ten problém vzniknul, jak ho opravit a takovéhle věci. A dal jsem tam přímo jakoby holou doménu, protože jsem to jakoby dal přímo jako homepage toho webu. A to spousty z nich, jako co jsem dostal pak feedback, tak přišlo podezřelý, protože tam není lomeno nějaký článek, který se tím zabývá. Jo? Že to prostě vypadá, že bych je lákal na nabídku nějakých prostě svojich služeb nebo něco takového. Tak to je poučení taky pro příště. A pak jsem se samozřejmě řekl o donaci, že by mi mohli poslat jako nějak něco na PayPal, když jako jim to pomůže. Problém není v tom, že jsem si žádal o nějaký příspěvek, ale problém je v tom, že jsem tady nenechal zase otevřený odkaz PayPal, lomeno a tak, že tohle to vypadá asi podezřele. Zase jsem to získal z toho feedbacku, takže příště bych tam prostě, aby tam byl rovnou viditelný odkaz PayPal, blablabla, aby viděli, že to není nějaký pokus o phishing a tak. Fajnový bylo, že jsem se rozloučil s pozdravama z České republiky. Na to mi pak díky tomu chodilo spoustu jako reakcí, kde mě zdravili z dalších jakoby států prostě po celém světě. A je to i proto, že vlastně díky tomu ten e-mail dostává jako přátelštější nádech. Jo? A dobrá věc, kterou mi taky pochválili, tak je, že jsem vlastně tam měl svoje nějaký, měl jsem tam Twitter a LinkedIn, že vlastně netahím nějakou svou jako totožnost, že se fakt můžu podívat, že ten člověk jakoby existuje, co to je zač a tak, že to není prostě nějaký John Smith nebo něco takového, ale fakt jako reálný člověk s reálnýma sociálníma sítěma a mohli se na to podívat. Tak, tohle to byl teda ten e-mail. Tak, samozřejmě, vývojáři jsou strašně rádi, když je někdo na chybu upozorní a dostáváte pak různý vřelý dopisy, dostáváte různý šikovný poučky, vlastně co je v té dané zemi legální nebo není. No a samozřejmě jakoby slovo policie tam nikdy nesmí chybět a i když je to false positive, tak vám to prostě slušně dají najevo, že prostě je to false positive a že jejich web je prostě bezpečí. Tak. I u nás v Čechách tak máme šprýmaře. Tady zrovna mě strašně pobavilo, zase samozřejmě odstranění blablabla, paragraf nějaký. Já jsem vždycky nakonec toho e-mailu dával seznam postižených webů, tak tady pán mi napsal seznam postižených developerů a to mě docela pobavilo. Tady bohužel je problém v tom, že on sice tvrdí, že má statický web, což je z 90% pravda, ale má tam jeden PHP soubor na rozesílání e-mailů, který není jak ošetřený,
což jsem z toho repozitáře taky zjistil, takže sice to statický web, ale jeden PHP soubor jsem zapomněl, proto přišlo to moje upozornění. No, tak, pak samozřejmě, když o tom budete něco publikovat, tak se strhnou různý velký debaty, takže když něco podobného děláte, tak musíte počítat s tím, že vás sem tam jako někdo bude trošku hejtovat a že budou ty problémy, jakoby někdo prostě bude zjednodušovat. No, tak. Jako tady říkám, to je přesně, že to, že 230 milionů ze 400 tisíc ze 230 milionů zranitelných, tak to je teda 0,2%, to je nic, jo, ale to je... Je to 400 tisíc. A hlavně je to o tom, že ta otázka není, jakoby, že pak je 99,8% teda webu je v pořádku, to tak vůbec není, že jo. No, ale prostě s takovými komentáři musíte počítat, takže pohoda. Tak, tady pak mám ještě takový příklad, co byla pěkná komunikace, kdy jsme to zase dotáhli trošku jakoby do detailu, kdy pán říkal, že Git repozitář žádný tam nemají. Tak jsem jim ho teda poslal, na to jsem dostal odpověď, že dobře, mají tam Git repozitář, ale to není žádný riziko, protože nikdy nikdo nekomitne přístupové údaje a zároveň ten jejich web je na open source, na Magentu, takže vlastně se nic neděje, že jo. Takže dobře, tady jsem se do toho repozitáře podíval. No a všimnul jsem si, že tam je fabfile.py, což je, jestli znáte někdo Fabric, což je deployovací nástroj v Pythonu. Ten je většinou docela zajímavý, takže ten tam byl, ten určitě není jakoby open source součástí PHPčkovýho Magenta. Tak jsem řekl, jako stáhnu, jo. Ten stáhnu nešel, měl, jako pán na to myslel. No jenomže, co se nestalo, jako Python občas je takový hajzlík a něco vám třeba zkompiluje, že jo. Takže tenhle soubor už stáhnout šel, když se to prohnalo, jakoby, když jsem ho rekompiloval, no tak jsem hned jakoby, už tady měl přístupy a jména jeho databázového serveru, ze kterého deployuje, takže jakoby, taky, i když říkám, tím chci říct, jako tenhle pán to zase strašně sportovně a mi dovolil, že tady tu konverzaci můžu jakoby, zveřejnit, ale jde o to, že když si fakt jako myslíte, že jakoby tam opravdu nic nemáte v tom repozitáři, to nemusí být pravda. A navíc, když pracujete v nějakém třeba týmu, kde máte třeba nějaký juniory, tak se může prostě stát, že někdo do toho repozitáře něco komitne, že řekne, ne, to tam nemá co dělat, já ti to smažu, protože jste dobrý vývojář, ale v tom repozitáři to je. A získáte ten repozitář, tak máte přístup jakoby nejenom k těm souborům, které tam jsou teď, ale i k těm, které tam byly prostě v minulosti. Takže prostě kdo z vás dá ruku dolně za to, že do jeho repozitáře, když pracuje v týmu, nikdo nikdy žádný citlivý údaj nedal. Já teda ne. Tak. Při té druhé vlně toho oslovování, tak jsem se snažil redukovat i false positive, abych jakoby znovu nekontaktoval lidi, kteří už jako kontaktovaní byli a měli třeba jenom ten statický one line HTML web. Tady jsem nejdřív testoval z config souboru toho repozitáře, jestli náhodou není tam remote origin na GitHubu, což jakoby samo o sobě ještě nic neznamená. Ale prostě domů jsem z toho pro jednoduchost vyhodil, aby jim to nepřišlo, protože tam je nějaká šance, že prostě opravdu mají plně open source projekt, který jenom prostě běží na téhle doméně. A mimochodem, tenhle ten test, ten remote origin na GitHubu, tak z těch 400 tisíc, tak mělo nějakých, myslím, 24 tisíc webů. Ale říkám, pořád to neznamená, že to opravdu open source, že sedí prostě ten poslední commit, jakoby co je repozitáři s tím commitem, který máte na webu. Tak, potom jsem zároveň stáhnul ten index file a propásoval jsem ho o to, jestli tam náhodou nejsou nějaký PHP, Python, Ruby a podobné soubory, abych vyloučil právě ty jednoduchý statický nějaký landing page, kde fakt jako nic není. Tak a výsledkem celého toho posílání, tak bylo tam pouze několik jednotek negativních reakcí, pár desítek false positive komentářů, na webu pod tím článkem, tak jsem dostal přes 100 pozitivních komentářů a přišlo mi přes 3000 děkovných e-mailů z celého světa, což mě strašně jako potěšilo. Takže to jako myslím obecně dopadlo velmi dobře. A výsledkem, když jsem po 2 měsíce později, ten scan opakoval na těch jako webech, který předtím ten problém měli, tak 150 tisíc z nich to opravilo. Což si myslím, že je prostě suprový číslo. Musím se pochválit, 150 tisíc webů opravit. Bohužel teda jakoby druhá strana té mince, že to znamená, že těch ještě 1/4 milionu pořád jich tam je. Jo? Takže, ale aspoň něco.
Tak, tady pak mám nějaký jako drobný výstupy, pak na to v tom mém článku je těch grafíků víc. Tady mám vidět jakoby z přehled těch jako domén, který, kde ten problém byl. To komu jsem říkal, jak je strašně moc, ale zajímavý, že třeba na doméně.top, tak jich bylo taky docela velikánský množství. Doména.top, jaková zajímavá v tom, že tu vlastní Číňani, a je tam ohromné množství jakoby čínských webů. A všiml jsem se tam jedný takový zajímavosti, že skoro všichni měli nějaký, no, začali mi výčet e-maily 9čísel@qq.com a pořád ty čísla byly různý a prostě říkám si, co to je. Tak jsem potom pátral, co to je to qq.com a zjistil jsem, že Číňani před spousty lety tak obšlehli ICQ a začali to hodně používat. V Číně teďka mají službu qq.com, kde prostě všichni mají jakoby právě to 9místní číslo jako jejich identifikátor zavináč. A tenhle ten e-mail, a že se to normálně použije, že jdete na čínský e-shop, tak tam je v kontaktech 1234825@qq.com, na to mi napište, takže to jako pobavilo, taková zajímavost. Tak, zkoumal jsem potom jakoby, na jakých technologiích ty weby jsou postavený. Samozřejmě vede Apache, druhý je Nginx, docela půlka prakticky. Pak další, co vyjel, tak je T-Engine, což jsem neznal. A to je právě ten čínský fork Nginxe. Takže vlastně tohle to... To je zase teda Nginx, no. Tak. Potom jsem zkoumal, vlastně v jakých programovacích jazykách jsou ty daný weby vytvořený. Překvapí tohle někoho z vás tady? 96% webů jako na PHPčku má tady tenhle ten bezpečnostní problém. Jenomže... tady jde i o to, že prostě PHPčko je nejvíc webů, tam je nějaký 80% všech webů na světě je jalý v PHPčku. Tady jsem dělal ještě jeden graf, kde jsem to normalizoval podle jejich market share-u. A ten graf najednou vypadá docela jako jinak, jo. Vělo, že prostě nejhůře na tom je Python. Co je market share? Podíl webů na světě, který jsou dělaný... Návštěvnosti? Ne, počet. Když máš tisícovku webů a 500 z nich je na PHPčku, tak ten market share 50% z nich je na PHPčku. Tady pak je, no, tohle nevím. Pak tam mám ty statistiky já dělali V3, tam se na to můžeš kouknout. Je to prostě počet webů, kde jsou známý technologie, kolik z nich jakoby je na čem postaveno. Rozumím rozdílu toho předchozího slajdu a tomu současnými. Okay. Kde je rozdíl? Tohle to je. Hele, kdyby jsi měl stovku vývojářů, tady je, neřekneš jim, čem mají dělat, jo? Tak prostě z té stovky vývojářů 80 z nich bude dělat v PHP. Čili tohle je podle vývojářů, podle projektu? No, tohle je počet webů z toho balíku. Z toho balíku, z těch 230, z těch 400 000 webů, který byl zranitelný, takže jich bylo z těch 400 tisíc. Jo, tak to bylo pohled jenom na ty, které vypadly z toho skenu. Jo, přesně tak. To je globální pohled. Ne, to je to samý. Ano. Když jsem tady akorát vzal, že prostě prakticky jednoduše, když je PHP 80%, tak jsem to viděl 80. Jo, když má ta daná technologie 10%. Jo. To je prakticky, kdyby jsem měl stovku vývojářů, tak prostě 10 bych dělalo PHP, 10 bych dělalo Python, 10 bych dělalo Ruby, jo. Všichni stejně. Kdyby všichni dělali stejně, tak na tom vylezl prostě ten Python úplně nejhůř. S tím, že říkám, je tady pak Python, Ruby. A to jsem si jako začal říkat, jo, jak je to možný? Já říkám, jako... Naskal tam bolí výhod, že nějaké Microsoft technologie a KS5 se vyhazovali rovno z toho indexu, alebo to se to nepozeralo, alebo ty jsou už také dobré? Víceméně často nejdou detekovat, nebo prostě s tím jednoduchým prostě skenem, aby si zkoumal do hloubky, takže to je způsobný tím, že říkám jich, není jich úplně tak hodně. A je to o tom, že kolikrát je nejsi schopný detekovat, protože se pak podívej se většinou v enterpriseu a předtím je něco, prostě, co z toho vyhází všichni ty hlavičky. Jo? Ale samozřejmě, když se kouknul to repa, tak bych viděl, že tam je .aspx a tak. Tak. Co jsem to chtěl říct? Jo. Protože s Pythonem trošku dělám, takže vím, že když dělám třeba Django nebo Flask aplikaci, že prostě je strašně, jak bych vůbec, jako když to deployu na tu produkci, jak se může stát, že bych stáhnul prostě úplně jiný adresář .git nebo cokoliv dalšího. No, zjistil jsem, že je to mnohem horší, než jsem si myslel.
Protože když jsem ty weby dál zkoumal, tak jsem zjistil, že vlastně z toho webu můžu stáhnout libovolný soubory, prostě třeba settings, PI, jo, prostě úplně všechno, když znám jejich URL adresu. Takže jako to bylo docela pro mě strašidelný a začal jsem řešit, jak je možný, že tady tak, že několik tisíc, co jsem v tom skenu našel, několik tisíc webů, ze kterých můžu tahat zdrojáky, včetně prostě konfigurací, databáze a úplně všeho. Napadá někoho proč? Kvůli statickým souborům. Jo, to je právě v tenhle s tom, jakoby, že když to uděláte dobře, tak třeba to Django, tak má složku, no, Flask, tak má složku static, ve kterým jsou statický soubory a nic jiného by se nemělo vrátit. Problém je v tom, že se spousta lidí snaží jakoby správně zlepšit výkon tím, že budou vlastně statický soubory servírovat přímo z toho předřazeného web serveru, předem to mí rychle, a nebudou to posílat ty aplikace. Proto začnou používat různý fígle, že tam třeba konkrétně tenhle ten zápis, který dělá to, mimochodem, našel jsem ho na webu Django Best Practices. Tak dělá to, že vlastně, když já třeba, když mám, dejme tomu, config.py v tom webu, tak on zkusí, hele, existuje ta adresa, kterou se ptám, většinou to bude třeba logo.png, existuje, taky to vrátí. Když ne, tak to pošle do toho dynamického engineu, který to nějakým způsobem zpracuje a pošle ten už dynamický vypočítaný výstup. Jenomže, když tam použijete tenhle ten zápis, tak když se zeptá tenhle soubor.py, settings.py nebo cokoliv, tak samozřejmě existuje, tak ho ten web server rovnou pošle. Takže tohle z toho, bohužel, tady tyhle ty techniky takhle jako napsané, tak jakoby jsou použitý na fakt jakoby ohromné množství webů. Když si dáte hledat třeba try files tohle z toho do GitHubu, přesně tenhle ten zápis, tak na vás vyjedou stovky repozitářů, který to používají. Samozřejmě, tenhle ten zápis nevadí v případě, že nemáte, že vlastně ta samotná vaše dynamická aplikace není v té samé složce, co webroot. Vlastně ta složka, ze který servíruje ten server ty soubory. Bohužel v těch návodech, zase když budete teda spousty návodů, tak tohle to prakticky nikde není zmíněný. Takže tímhle s tím používáním tak jakoby se na svět dostalo ohromné množství bezpečnostních problémů. A další zápis, který se v těch repozitářích hodně objevoval, tak je vlastně podobná věc, akorát ta vlastně vznikla, tady tohle to je zjednodušeně, jak se to dělá v accessu pro Apache, tak jako někdo to přepsal do Nginxu, tímhle způsobem, když ten soubor neexistuje, OK, tak je to asi dynamický, hoď to do toho engineu, když ne, tak prostě to zpracuj normálně a vrať mi ho. Tak. No a pak jsem na nějakým dalším prostě průzkumu, když jsem se o tím zajímal, zkoumal jsem tu Alexu, top milion, jak jsem zjistil, že pravdě, a pak nějakým statistickým výpočtem, že na webu existuje desítky tisíc serverů, který jsou takhle blbě nakonfigurovaný, kde tyhle aplikace běží a můžete se úplně jednoduše dostat úplně ke všemu, co tam je, jak jsem ukázal předtím, hesla do databáze, k mailingu, různý apička, další služby. To je teď jako otázka, co s tím sakra uděláme? A říkám, já nevím. Tak jo, tohle co bylo z té mojí přednášky všechno. Samozřejmě, pokud vás tohle co zajímá, můžete sledovat Twitter, kouknout na moje starší přednášky na SlideShareu a feedback na přednášku na tomhle tom odkaze. Tak a teď můžete do mě pustit otázky. Díky. Mám dotaz k tomu Django Best Practices, jestli jste otevřel issue na ten můžete. Ještě ne, ale otevřel jsem pár issue v jiných repozitářích už. Já mám ještě i odpověď totiž. Nemusíš otevřeli nikdo před 5 lety a nikdo na ní od té doby nešel. Super. Tak. Jako já jsem poslal jakoby issue přímo do Apache, že by bylo třeba fajn, jako, že oni tam mají, Apache má v defaultní konfiguraci, že blokuje přístup ke všemu, co začíná na .ht. S tím, že jakoby, myslím si, že dneska už to není úplně jakoby dostatečný a že by klidně, kdyby udělali, že všechno, co začíná na tečka, že by zablokovali mimo well known, by bylo v té... Co? Well known, ať si to každý odblokuje. Jo, dobře, může být. Ale prostě, kdyby tam aspoň tohle jakoby udělali, by to v defaultu ty tečkovaný jako v Linuxu skrytý soubory neposílalo nikdy, takže tím jako rapidně zvednou bezpečnost jakoby všech, kdo to používá. Jenom přemýšlím, kolik z lidí, kteří mají tento bezpečnostní problém na webu, upgradeuje Apache. Ale málo. Jako konfiguraci. Jakoby i víceméně kolikrát, hodně často tam je prostě, že ty updaty jsou jako v té samé větvi, takže ve 2.2,
takže prostě tam mají často tu nejnovější, protože třeba hlídá nějaký web hoster, jo, třeba se jim stará o to, ale málo často, prostě koukal jsem na verze a prostě naprostá většina byly dva dvojky. Ty dva čtyřky, jako jich bylo minimálně, takže jako ta odpověď na tvoji otázku je, že pravděpodobně skoro nikdo to neaktualizuje nějak poctivě. Doménám, přidáste tam UK domény, protože jo. Je to věbí. Co.uk. Mm-hmm. Ono to nebude vidět v tom, jak jsem tam měl tu statistiku, protože to jsem jenom jako vypársoval strašně jednoduše, jsem tam v tom katoval jsem to prostě podle tečky, jo, vzal jsem tu poslední část, takže UK tam taky, tady asi ani není. US, UK. Tak jich tolik jakoby v tom seznamu nebylo. No. Oni hodně často používají kompu, jo, takže... Říkám, byl tam spousty, jako podobně to má třeba Nový Zéland a Austrálie. Američani to mají do svých dalších. Jako s tím jsem počítal, jako když jsem připravoval ty seznamy, že jsem fakt jakoby reálně, že jsem si vytáhnul z toho 150 JSONu všechny třeba ty australské, nizozemský, novozélandský, protože ty skeny jsem pouštěl z australského datacentra, abych prostě přejel, jak by to dalo strašně dlouho přes oceány, bych si to zbytečně zdržel. Tyhle jsem si vytřídil a pouštěl jsem je přímo z Austrálie. To vlastně Český národní cirk? Ne. Ještě na článek na zdrojáku, tam se mohli přečíst. Ne, tak v Čechách, říkám, já jsem se snažil jakoby i dost individuálně fakt jako komunikovat s těma, kdo byli postižený. V Čechách jsem našel nějaký 2000, necelý 2000 webů s tím problémem a když jsem to zkoumal, říkám, všechny jsem oslovil, co to šlo, kde jsem ty kontakty nenašel, tak jsem si fakt jakoby, říkám, mám to popsané na tom článku, já jsem si dělal print screeny všech těch českých webů, které byly postižený a projížděl jsem, jaký vypadají, že by mohly být zajímavé, aby to nebyly nějaký prostě landing page na půjčky. Ale že to jsou fakt jako seriózní weby, tak ty seriózní weby, které jako podle toho screenshotu vypadaly, tak na ně jsem se pak snažil ty kontakty najít jako přímo třeba na tom webu a tak. Pro Českou kotlinu jsem se to snažil dát fakt individuálně. Jako třeba, jak jsem ukazoval problém s těma lékařskýma zprávama, tak to bylo strašně složitý, protože ty vývojáři prostě 14 dní nereagovali na moje e-maily, až jsem jim teda našel nějaký kontakt a volal jsem jim telefonicky. A tam jsem se dozvěděl, že takových e-mailů mi chodí spousty. Takže tomu nevěnovali pozornost. No, takže já říkám, dotahu věci do konce, tak jsem jim poslal právě zrovna tenhle konkrétní, kde jsem to měl? Tady. Tenhle konkrétní, to bylo. Předtím. Tenhle konkrétní jakoby screenshot s těma jejich pacientama a pak už to začne brát vážně. Ale jakoby fakt mi to dalo spousty úsilí, bylo to nevím, asi desítka e-mailů, na kterou nereagovali, strašení GDPR, prostě zkoušel jsem všechno možný. Až pak teda, říkám, nejdřív první telefon, tak jakože o ničem takovým neví, jakože nějaká sekretářka, že nějaká obecná, nic. No a až nakonec jsem teda dostal kontakt na někoho, s kým jsem to mohl řešit. Tak. Tak já mám ještě dotaz na ten, kdy to tom, co jsem říkal s tím, že tam někdo něco komitne, jak to někdo odmaže a tak dále, a když to odmaže tak, že opravdu prostě vyhodí ten jako commit z headu a pohledat. Jo, to je správný řešení, ale to se bohužel taky zase, to je víc práce, že jo? Ne, to přišlo, že jako každý napadne, že když tam někdo odmaže komitem, že to v tom repozitáři není. Jako říkám, já jsem si taky spousty myslel věcí, že lidi nedělají, jo? A teďka otázka. Jaká je třeba správná cesta, hostingů a serverů bez nějaký expertní znalostí konfigurace. Takže já se nebráním jako tomu, že tam je to, že je to někde v tom textáku. Jako já si myslím, nejlepší by bylo před nějaký environmentální proměny. Ale jakoby, když je to v tom textáku, v tom zdrojáku, tak si myslím, je to dostatečně dobrý, že je fakt jako dobře ošetřený, aby to mělo správný práv, aby se to někdo nedostal a aby vlastně to nebylo jako nikde dostupný, jo, z vnějšku.
Jako bohužel, jakoby ty nejlepší cesty, říkám, nejlepší cesta by byla, že by si použil něco jako HashiCorp Vault, nebo tak nějak se to jmenuje, jakoby systém, který ti bude jakoby vracet, jakoby je to apičko, který ti ty credentials vrací, ale u toho to prostě loguje, kdo kdy o to žádal a takovýhle věci. To je za mě nejlepší cesta, fakt jakoby ta nejbezpečnější. Sice se to posílá, pořád je to někde jakoby, jde to někde rozšifrovat, ale musíš jako získat několik částí a když se k tomu někdo dostane, začne to zkoušet, tak aspoň tam je log a můžeš jako vidět alert, hele, nikdo mi tady loupe perníček, že jo. Samozřejmě ten deployment proces by měl být udělaný tak, aby vlastně vůbec jakoby ten git jakoby v tom webrootu nebyl, jo. Což jako docílíš to, že budeš mít dobře napsaný ty třeba Fabric skripty nebo Capistrano v PHP, když máš PHPčkový aplikace, nebo no, to je v Ruby sice psaný. No a taky můžeš udělat to, že vlastně git může mít jakoby to tree jakoby jinde, jo? Že prostě může být úplně v jiný složce ta složka .git, než jsou ty samotný soubory, co to plive. Je to poměrně jednoduše nastavit. To třeba SVN nebo nějaké jiné jako systémy na správu souborů? Ale prakticky SVNko to řeší už od roku 2009. Takže říkám, nemyslím si, že jako změna jakoby toho verzovacího systému jakoby je nějaká správná cesta. Říkám, spíš jakoby, aby to použil ten, který prostě vyhovuje týmu, jo. A já si myslím, že to je dobrý, já ho mám rád. Teď ho mám ještě radši, protože jsem získal spousty zajímavých údajů. Zde jako už nikdo dobrovolně nepoužívá. A to je asi taková věc. Myslím si, že zrovna, když jsem tady ukazoval ty ukázky, tady z Heitus ABC, Linuxu, tak tady pod tím to je ten slashdot nebo něco takového. A ty zrovna SVNko myslím, že mají. Takže jakoby, říkám, fakt jakoby, já jsem se za ty léta naučil jakoby nepředpokládat. Jo? A hodně se to prostě stává, že prostě to, co někdo předpokládá, že někdo neudělá, tak jako někdo za rohem, tak to přesně tak dělá, no. Já jak říkám na tom ABC Linuxu, tak říkám, mi to vždycky baví, takže já tam ještě jako jsem hajzlí, takže já ještě přelejvám většinou do ohně. Tak jo, poslední otáz, jestli někdo máte. Jo. Máš někde repo s tím kódem, s tím crawlerem? Jo, je teda jako prasácký, protože jsem to nepsal jako pro publikaci, je to v tom mojem článku na našem blogu, tak tam je odkaz na můj GitHub, někde. Tady, v tomhle svém článku pak u nás na blogu tak je odkaz na GitHub, kde vlastně jsem to zkoušel s knihovnou Requests, pak jsem, protože jsem si blbě přečet dokumentaci, tak jsem si myslel, že něco neumí, tak jsem to našel řešení v URL lib 3, na kterých je request stream postavený. To mi pořád nefungovalo, tak jsem to pak jako se naučil to async.io, což byla pro mě aspoň motivace to vyzkoušet, protože je to fakt dobrý. A je tam takový jako amatérštější pokus to udělat. Říkám, nepsal jsem to, aby to bylo ošetřený prostě na všechny možné situace, prostě potřeboval jsem jednorázový tool, který to udělá, takže je to tam a jde to použít. Mám dotaz, co budeš skenovat příště, co chystáš? Tak, to zase bylo tady na konci. To jsem čekal. Ještě kousek, tady. Zase, protože neobjevuju kolo, tak zajímavé, už prostě to je fakt jako stará věc, DS Store. V tom jsou taky prostě zajímavé věci, když prostě hlavně na Macu, když to pak někdo někam nahraje, tak to tam má na fleškách a všude prostě. Takže to bych chtěl skenovat a zajímavý jsou i Docker filey. Samozřejmě, chtěl bych skenovat Yarny a chtěl bych skenovat Neony a takovýhle prostě a YAMLy prostě konfigurační, ale to ještě nevím, nemám na to vymyšlenou metodologii, jak to udělat, protože jsou většinou v nějakých subadresářích. Tohle je většinou v rootu, takže prostě skenovat Docker files, tam kolikrát jsou zrovna třeba API klíček Amazonu k nějaký S3, takže by mě zajímalo, jak je to vlastně rozšířený problém a co tam ještě najdu. Tak. Musíme jenom zpravit.